Veletrh for Family na výstavišti PVA Expo v Praze Letňanech je určen pro všechny věkové kategorie. Má 4 části. Pro nejmenší a jejich rodiče je tady veletrh for kids, pro teenagery veletrh for teens a pro nejstarší generaci je to veletrh for senior. Tyto 3 akce doplňuje ještě výstava chovatelských potřeb pro domácí mazlíčky, protože ti přece do našich rodin patří také. Všechny 4 veletrhy můžete navštívit s 1 vstupenkou. Zatímco na veletrhu for kids se připravuje fotosoutěž Dětská tvář veletrhu, na for senior se můžete těšit na unikátní módní přehlídku s modelkami ve věku 50+. Začíná v sobotu ve 12:30 ve vstupní hale výstaviště. O dalších novinkách letošního ročníku nám řekne manažerka veletrhu for senior Andrea Rosmanová. Na veletrhu for senior se představí hodně vystavovatelů jako v každém roce, který nám potvrzují svoji účast. Z těch nejznámějších jsou to Vítkovice Tours, který rozšířili svoji plochu a představují konkrétní zájezdy pro seniory. Dále tady máme společnosti Colmex, který mají venkovní cvičící stroje pro seniory. Pak tady máme společnost Winmetal a také společnost Kimberly Clark. Samozřejmě v rámci veletrhu for senior je taky bohatý doprovodní program, který v letošním roce nám obohatí módní přehlídka pod názvem Hledá se zralá modelka, kterou pořádá I60. Dále na veletrhu budeme mít spoustu souboru country tanců, zpěv. Souborem veletrhů je taky veletrh for kids, kde se představí novinky v oblasti kočárků, autosedaček, s taky s bohatým doprovodným programem tanců, majoretek. Dále součástí souboru veletrhů je taky veletrh for pets, kde nám představuje svoji účast taky nadace na ochranu zvířat, která má pod sebou kompletně celý doprovodný program. Dále jsou tam přednášky. Co se týče doprovodného programu for pets, je to po celou dobu veletrhu až do neděle. V rámci veletrhu for senior se ještě představí taky městská policie a taky státní policie, který mají svůj projekt Seniori sobě. Nabízíme zde seniorům nové věci, které přispívají k ochraně jejich bezpečí. Jsou to nové formy letáků, bezpečně u bankomatu, protože dneska většina seniorů samozřejmě žije moderním životem, peníze si vybírají u bankomatu a zde hrozí také nebezpečí, tak se snažíme touto formou předat informace, jak se mají chovat bezpečně u bankomatu. Další leták, zase nový, zabezpečení obydlí, to je samozřejmě taky důležité. Každý si určitě cení svůj majetek a nakolik si ho cení, podle toho si ho může zajistit a má zde opět informační leták. Další leták, bezpečně v MHD, což je taky důležité. Všichni se pohybujeme po městě, jezdíme za určitými věcmi, nákupy a proto v tom MHD je velice důležité si dávat pozor na tašku, na kabelku, hlavně tak při takových tlačenicích. Tak i tento leták přispěje k ochraně bezpečí seniorů a nejen seniorů, všech lidí, tašek, kabelek, dokladek a peněženek. Další takovou věc a oblíbená, která se nám v posledních letech potvrdila, je naše senior akademie. Je to na Praze 5, na Praze 2, na Praze 10 a v Čakovicích. Policie České republiky má v nabídce přednášky a besedy pro seniory. Spolupracujeme i s městskými částmi, takže pokud si nás někdo vyžádá, tak Policie České republiky přijede a uspořádáme pro seniory i pro kluby seniorů, kdykoliv, když bude potřeba, přijedeme a uděláme přednášky. Jedná se převážně o bezpečné chování seniorů, ať je to doma nebo na ulicích, když jdou třeba nakoupit, když jdou na poštu, na co si mají dávat pozor.